Siamo sul mare di Tiberiade. Nacházíme se na Tiberiadském moři a zdá se až nemožné, že se tato voda může z nenadání vzbouřit. Jako v Ježíšově době, kdy Ježíš spolu se svými učedníky plul po tomto jezeře. A svědci, tedy učedníci, viděli Ježíšovu autoritu a naučili se mít důvěru v tohoto člověka, který měl moc vody utišit, tak, že se proměnili v úplně klidnou krajinu. Jako to vidíme teď a jak je to typické pro Ježíšovo zmrtvých vstání a jeho přítomnost. Dnes si však připomeňme také poslední pánovy hodiny a zvláště poslední večeři, kterou prožil se svými učedníky v Jeruzalémě. Čteme z Markova evangelia 14. kapitoly a verše 22 až 24. Když jedli, vzal chléb, požehnal, lámal a dával jim se slovy. Vezměte, toto jest mé tělo. Pak vzal kalich, vzdal díky, podal jim ho a pili z něho všichni. A řekli jim, toto jest má krev, která spečeťuje smlouvu a prolévá se za mnohé. Zde se dostáváme ke zvláštní důvěrnosti Ježíše se svými učedníky. U večeře. Nacházíme se ve večeřadle a Ježíš dává své tělo a svoji krev na znamení toho, co se stane den na to, jeho smrtí. Tady máme opravdu největší a nejvyšší vrchol pánovy lásky. Miluje nás nejen tímto faktem Eucharistie a jejím ustanovením, ale chce, abychom ho milovali. Jak víte, když nějaká maminka drží v náručí své novorozené dítě, co dělá? Nemůže se ho nabažit, tak by ho láskou skoro snědla a líbá ho, kouše. Protože to je zákonitost lásky. Zákonem lásky je stát se jedno. Znamená to připodobňovat se a být připodobňován. A pán znaje tento zákon, chtěl, abychom ho mohli jíst. Chtěl se stát pokrmem a nápojem pro každého z nás. Chtěl bych, abychom si v důvěrnosti opravdu uvědomili tento krok lásky k nám. Nejen tím, že je s námi, ale stává se pokrmem. Nejenom je s námi, ale stává se nápojem. A my se mu můžeme opravdu připodobnit a cítit, že je přítomný. Stát se stánkem živého Boha. Je to veliké tajemství. A je to tajemství života svědců, kteří se chopili této přítomnosti a důvěrnosti, tohoto dialogu, této tajemné, ale naprosto reálné věci, kterou je přítomnost Ježíše a jeho těla v Eucharistii a jeho krve v myšním kalichu. A tak nám přeji, abychom mohli skutečně prožívat tuto Ježíšovu přítomnost, ale ne rutině a tak, jak už jsme zvyklí, ale prožívat a cítit tento velký dar a mít možnost říct opravdu, pane, díky, že mi dáváš, že tě mohu milovat a dokonce tě i jíst. Moc vás zdravím od Tiberiadského jezera. Nashledanou příště.